To, co je klíčové, je uh, uvědomit si, že nelze zaměnit táto mámu. Nelze. To je obrovská chyba současnosti a blahobytu. Táta na mateřské? Táta na mateřské do tří let je naprostý nesmysl. Naprosto nesmysl. Aha. Jo, od tří let nahoru už je to jakž tak pořádku a to dítě na tom vydělává, ale do tří let je to úplně špatně. Dítě chápe, když matka jde pryč jako ztrátu, která je nenávratná. Takže takové ty, mm, musím se držet, nejsem zprostý. To, co čtu v nějakým, budeme tomu říkat časopisy, hmm je spíš opravdu hodně zlé a tak dál. Takže ta vazba, podívejte se do přírody, když se podíváte do přírody, tak ukažte mi, kde takhle malý dítě vychovává otec. Možná tak morský koník, jinak to je všechno. Hmm, hmm. Ten no, myslím, čili... že i porodí ty děti. Tam. No přesně, takže tam je třeba si vědomit, do které skupiny, promiňte mi to, živých tvorů patříme a kam asi máme blíže. Víte, já už jsem to zmínil a teď teda zopakuju, role muže a ženy je nezaměnitelná. Opakuji, pro diváky nezaměnitelná. nezaměnitelná. A jakmile zase uvidíte nějaké hloupé řeči na téma rovnostářství, čili že je možné zaměnit otce za matku, muže za ženu, tak si pro vás pamatujte a je to číst. To je Naprosto tak. špatně, je to důsledek blahobytu. Takže jedna věc je rovnostářství, druhá věc je gender a třetí je feminismus. A to s tím souvisí. Takže já si myslím, že čím se dokážeme chovat přirození, tím to bude lépe. A vždycky bych k tomu řekl jediné, nechci vás opravdu diváci strašit, protože proti tomu, co vám nabízí média a současný trend, je opravdu realita úplně jiná a je to úplně špatně, jak to vedeme v blahobytu, kdy devastujeme další populaci a sakra se nám to vymstí. Takže zkuste přijmout jednu věc, chovejte se co nejpřirozeněji, jak velí příroda. A pak chybu nemůžete udělat. Jeden z největších problémů současného blahobytu je absence rizika. Riziko je součást přirozenosti, riziko nás učí, kde máme vlastně hranice svých schopností, čili koketovat s rizikem je naprosto přirozené. No a teď si představte oba dva, jste muž a žena, že jste kluka holka, je vám 16-17 a pověste mi, kde v blahobytu můžete prožít riziko. No, no, když drogy a sex, to je sranda, to není riziko. Aha, takhle, no, tak to já ještě pořád beru jako riziko. No, třeba, my jsme jiná generace, no, oni už to mají trošku jinak. To není nezajímavé, to je na každém rohu. Mm -hmm. No, když do toho negativního, no, tak zjistíte, že je to vandalismus. Druhá možnost, kterou máte, tak je v podstatě bojkotovat establishment, jinými slovy, to, co se po vás chce, či škola, spol, jít do opozice vůči tomu. No a třetí možnost je virtuální svět. Hmm. No a když uteče to virtuálního světa a tedy bože jsou rodiče až takový, kteří dějí strašné chyby a třeba tablet dají dítěti dříve než 6 letech do ruky, čím ho úplně zdevastují, protože mu seberou kreativitu a to dítě není pak kreativní a naopak má tam hry, kdy téměř 90% počítačů v hery založí na násilí, No tak, co potom po těch dětech chcete? Hmm. Takže když se vrátíme zpátky, co je to riziko? Riziko je nesmírně významná věc a moc bych si přál, aby rodiče dokázali své děti dávat do takových kroužků, kde si to riziko mohou prožít a přitom je určitým způsobem řízené. A ty kroužky jsou dva a jeden jsme tady měli naživo a to jsou skauti. Protože tam je disciplína, něco se tam učí přirozeného, jsou tam obojí dvoj pohlaví a je tam řád. Obdobnou věcí je hasič. To jsou dva naprosto nejkvalitnější kroužky, které může dítě navštěvovat. se srovnání nějakým nechci nic snižovat. Hmm. Takže tolik je riziku opakuju. Riziko je velice důležitá věc, vždycky ho budeme vyhledávat, protože je součást přirozenosti člověka, má jasný cíl a smysl a v Blahobytu je velmi těžké se k němu dostat. E, třeba teď na crowdfundingové kampani Jana Počtová, režisérka, dokončuje svůj film Nerodič, kde zrovna říká, někdo je na dvě děti sám, e, druhá se dozvěděla v osmém měsíci, že její partner s ní nebude ani se nepřizná k otcovství. Mm. E, třetí zase v osmém měsíci těhotenství své partnerky zjistil, že dítě není jeho. Takže je vůbec možné odvolávat se na nějakou klasickou rodinu, na nějaké představy, na to, že takhle to tady bylo leta a teď v tom musíme pokračovat, když se tohle všechno mění. Před chvílí jsme se bavili i s radkem, když tady byl, o blahobitu. Mm -hmm. A to, o čem mluvíte, jsou další důsledky blahobitu. To je také důsledek. No, jednoznačně, že si toto můžeme dovolit. Jo, tam je základ to, co jsme tady řešili Když si si vzpomenete, jak jsme divákům nabízeli informaci, k čemu slouží partnerský vztah. Jak mm. neskutečné naivní je myslet si, že partnerský vztah slouží k tomu, aby vám bylo dobře. To není smyslem partnerského vztahu. On je dvojí biologický zachovat druh a ten druhý sebekultivace. A my dneska kašleme na sebekultivace, už se mi nelíbí, že na zdarběž. Čili nekultiveme se. Jsme stále většími sobci. A to je důsledek blahobytu, to můžeme si to dovolit. No a ty děti jsou bohužel pro ně, bohužel vlastně důsledkem. Takže je třeba vzít dvě slova, já nechci být moc důležitý na závěr, ale budiš, je pokrok a vývoj. Vše, co kolem se vidíte, je vývoj. Ale jestli to je pokrok, je otázka, pokud za cíl máte výchovu občanské společnosti a ne společnost party sobců. Mm -hmm. Takže je vývoj a pokrok. A vše, co vidíte kolem dokola, je stoprocentně vývoj. No a teďka k těm extrémům. Není vůbec nic těžkého natočit extrémy. A to, co teď říkáte, jsou extrémy. A to, co to mi vadí, je na těchto takzvaných režisérech, že točí extrémy a ty extrémy potom vypadají jako norma. A běžný člověk se pak srovnává s tím extrémem a ne s normou. A pak je to ten rožíš ser, kdo tvoří další extrém. Takže podle vás tady ty případy jsou extrémní a ten základ je, je pořád dva rodiče i ano, ano. děti. A když má rodičem jednoho, tak to dítě vytvoří takovou sociální substituci. To znamená, dítě má kód na dva pečovatele. Ne na dvě ženské a ne na dva chlapy. Má kód na dva pečovatele. A v případě, že toho jednoho nemá, tak ho začne nahrazovat. To znamená, že když je matka samoživitelka, řeknu vám to ve školkách tak to dítě automaticky má tendence řídit tu matku, chovat si k ní jako partner partnersky. A ta matka to nechtíc podporuje, protože jdou na tržnici a řekne Lukášku, kopi mi rajčátka, víte, jak myslím. Mm -hmm. jo, a tímhle způsobem je vlastně určitým způsobem formujeme. Pozor, říkám, ne deformujeme, formujeme. Takže ještě jednou je vývoj a pokrok a nedělíme v tom zmatek. Ale mě by teď zajímalo, protože mluvíme o té výchově dětí, je to široké téma. Co je to nejdůležitější, co by rodiče měli mít na paměti, ať už jsou na výchovu dva, nebo je na to samotná maminka, nebo se třeba stane, že tatínek je vdovec, tak co i v takových situacích, kdy není ta rodina klasická, jaký známe mít na zřeteli a z čeho nepolevovat? Tak já sice slíbil jsme divákům, že dokončíme minulý vstup, ale dobře, no, můžeme se vrátit. Takže co je nejdůležitější, vážení diváci, nejdůležitější způsob jakékoliv učení je učení nápodobou. Učení nápodobou. Takže první, co je důležité, uvědomit si, že a děláte, co děláte, snažíte se verbálně slovem o cokoliv, tak dítě stejně čte, jak to opravdu v reálu ve vás je. Takže to nejdůležitější uvědomit si, že jste vzorem. Jste primárním zásadním vzorem a ten by měl být pochopitelně skrze kladný. Čili přes vás by dítě mělo pochopit, že svět není procházka růžovým sadem, ale taky to není žádné utrpení a jak se věci řeší. Čili ještě jednou, co je cíl, uvědomit si, že jsem pro dítě vzorem, protože se učí nápodobou, informuji ho v rámci toho, aby to pochopilo a zároveň se snažím být pravdivý. To je podle mě to nejdůležitější.